Celý nasít, že? Co máš pravdu, ale ukáž mi jeden jediný nějaký hnusný opráskaný prach. Ty vole, aby po nás nechtěli vlezný do obce. Kurva, že by do milionářské čtvrtě nedali bankomat. Protože jako tady se nezdá, že by bydlel nějaký žebrák. Tak. A zkusím se teď podívat, jestli stezka vede přes co? Přes odolenou vodu.